Vítám všechny Transformeři fanoušky u dalšího revie. V tentokrát tady máme Deluxe Deep Desert Brawl z Revenge of the Fallen. Teď si určitě někteří horlivě řečení přemýšlet, jestli tam v nějaké té scéně ve finálním souboji se ten Brawl objevil nebo ne, když vyšla jeho Deep Desert verze z Revenge of the Fallen. Musím vás uklidnit, že Brawl se opravdu ve filmu neobjevil. Což se ovšem nedá říct o jeho příteli Bone Crusherovi, který si to tam v poušti krásně štrádloval a podílel se na zlikvidování RC. Což bylo opravdu zajímavé, že Bone Crusher se tam objevil a jeho figurka zatím v Revenge of the Fallen sérii nevyšla. Naopak vydali Bravla. Jak můžete přesvědčit, tak Bravl je od své první filmové verze béžový s hnědým maskováním, už není zelený. Tady má deceptikonský symbol. A samozřejmě může střílet. Má tady takovou fialovou oranžovou střelu. Jeho transformace je poměrně jednoduchá a logická, takže to bude hračka pro nás. A myslím, že je to velmi povedená figurka. Nemám co k ní už říct. Takže se podíváme na transformaci do robota. Je samozřejmě poněkud lehčí než u svý leader verze, která vyšla v prvním filmu a ale je jako celkem i podobná, jo. Akorát s tím rozdílem, že leader verze má tohleto dělo vlastně u pasu a u deluxe verze mu to dáte na ruku. Takže začneme tím, že vlastně ho takhle rozložíme. Tyhle ty dvě části, které jsou vepředu, se uvolní, ohnou a dají semhle po stranách. Tahle ta část se otočí a jestli si všimnete, tak tady zafunguje automorf, takže tyhle dvě části se hnou a tady mu vyleze hlava. Hlavu otočíme. Tyhle dvě části dáme takhle jakoby dolů. Teď začne ta obtížnější část, no obtížná, ona není tak obtížná, ale trošku složitější. Takže tyhle dvě klapky uvolníme. A teď můžeme vytáhnout ruce. Které jsou vlastně tady šikovně schované. Tak, to je vlastně celá ruka tady s tím dělem. Teď, co s touhletou částí a rukama? Tady je na takovém šroubu, takže takhle ji protočíme dolů. Teď ji dáme semhle, takhle nahoru. A tu černou část vlastně napasujeme semhle. Jo. A ruce vlastně mají tady takové výběžky, knoflíky a ty se napasujou semhle do toho. A tím by vlastně už měli definitivně spojit zadní část Bravla s tou přední, takže by se vám nemělo stát, že se to nějak uvolní nebo upadne ten jeho baťoch, nebo jak tomu chcete nazývat. Tak.
synonymu samozřejmě dáme do téhleté polohy sem. Tyhle ty malinký, ty se tady takhle uvolnit. Takže je můžeme mít připravené takhle k útoku. Co se týče rukou, tak tady se mu rovná čepel. Tady má to dělo a nohy se takhle rozpojí. To je, co se ohne dopředu, co jsem dělal chodidlo. A tyhle ty části se otočejí dozadu, aby měl balanc. A to je Deep Desert Brawl z Revenge of the Fallen. Jinak, řekl bych, že je opravdu hezká propracovaná figurka. Ty, co nemají žádného Brawla z prvního filmu, tak jim ho určitě doporučuju. Na to, že je to Deluxe, je opravdu propracovaný, stejně jako Bone Crusher. Samozřejmě nemá to na jeho Leader verzi, ale pokud nemáte peníze a chcete Brawla, tak já myslím, že je to dobrý kompromis. Protože toho z prvního filmu už jen tak nezískáte a Revenge of the Fallen nám prokázali tuhle tu laskavost, že vlastně vydali Brawla znova. Samozřejmě Brawl má ohebné, je ohebný v kolenou, takže může hýbat takhle v kolenou nohama. Dokonce. Samozřejmě, on je i pohyblivák, vidíte, má i takhle pohyblivé ruce. Dali si na něm opravdu záležet. Takže to je Deep Desert Brawl z Revenge of the Fallen. A hodnocení. Takže transformace celkem jednoduchá, jak jste viděli, dostává bod. Mod tanku je taky hezký, taky dostává bod. Mod robota nemá chybu, taky dostává bodíka. Sice to dělo tam neměl, ale to je detail. Barevné provedení není špatné, ten Deep Desert Brawl. Jako má možná radši toho originálního, ale Deep Desert Brawl taky není špatný, taky dostává bod. Je to celkem dobrý repaint. A můj bod nedostává z toho důvodu, že vlastně pořád je to znovu vydaná figurka z prvního filmu, nepřináší nic nového pro ty, co mají třeba všechny Decepticony z prvního filmu a teď si kvůli tomu musí kupovat znovu Brawla. Takže pro ty je to asi takový mínus, že ho nepotřebuju, ale pro nějaký začáteční sběratele je to třeba zase plus naopak. Takže Brawl dostává 4 z 5. Což pořád myslím je hodně dobrý.